Naše škola se nachází v krásném podhorském městečku Trutnově ve východních Čechách. Město Trutnov se rozkládá v údolí řeky Úpy na úpatí Krkonoš. Založení školy je datováno rokem 1947. Škola je příspěvkovou organizací a jejím zřizovatelem je krajský úřad. Patří k největším speciálním školám Královéhradeckého kraje. Provoz zajišťuje 18 učitelů, 2 vychovatele, 1 romský pedagogický asistent, 5 odborných asistentek a 5 správních zaměstnanců. Škola zahrnuje zvláštní školu, pomocnou školu a přípravný stupeň pomocné školy. Příprava žáků probíhá s využitím speciálních pedagogických metod a forem práce, zaručeně nutný individuální přístup. V rámci činnosti školy se snažíme nabídnout našim žákům řadu dalších aktivit. Velký zájem je o sportovní soutěže a turnaje, zájmové kroužky a akce zábavného charakteru. Významné jsou také kulturně poznávací a vzdělávací mimoškolní akce, kterými se snažíme předejít sociálně patologickým jevům mezi dětmi. Understand.
Looks like nothing's changed. Friday night, club meets at Al's barbecue. The sky's still the same unbelievable blue. Darling, give me your kiss. Come in, take my hand. I am the nothing. Je noc.